Dobrý den, opět po týdnu tu máme Express Hradce Králové. Pojďme se podívat, co se děje v našem městě. Od začátku válečného konfliktu na Ukrajině poskytuje město Hradec Králové ubytovací kapacity pro utečence. Doposud se takto postaralo o více než 120 uprchlíků. Jedná se však pouze o jejich dočasné ubytování. S přílivem uprchlíků město začalo hledat nové možnosti a odbor majetku vyčlenil 9 klasických nájemních bytů pro jejich dlouhodobé umístění, a to v ulicích Fričova, Gagarinova, Pod Zámečkem, Kotěrova, Selicharova a Brněnská. Věříme, že to nijak neohrozí situaci českých občanů, to znamená, ti, kteří se dostanou do nějaké nevýhodné situace, že pořád budeme mít dostatek bytů pro řešení těchto krizových věcí. Na tyto občany určitě nezapomínáme. Velkým otazníkem pro některé bylo, co bude se startovacími byty. Vyrojily se spekulace, že vylosovaní o ně přijdou. Od podzimu město uzavřelo 35 nájemních smluv. My jsme rádi, že na minulém zastupitelstvu došlo k dohodě o tom, že se byty budou přidělovat tak, jako doposud. Byty pro uprchlíky město nabízí prostřednictvím Krajského asistenčního centra pomoci Ukrajině. Hradec má ve svém majetku celkem 1331 bytů, které jsou ve větší míře obsazeny. Od 1.4. pravděpodobně až do konce roku bude uzavřena křižovatka Fortna v centru Hradce kvůli plánované rekonstrukci. Čeká jí přeměna na kruhový objezd. Zkrátka nepřijdou ani ti, co auty nejezdí. Dělníci totiž opraví i chodníky a přilehlé autobusové zastávky. Omezení by mělo trvat do září, pak se sem vrátí alespoň vozy městské hromadné dopravy. Podle harmonogramu zatím běží stavba nového multifunkčního fotbalového stadionu v Hradci Králové. To se ale asi změní. Vysoká inflace, nárůst cen stavebních materiálů i válka na Ukrajině mohou stavbu prodloužit, ale hlavně prodražit. Jak pro magazín Salonky uvedla mluvčí společnosti Štrabak, navýšení ceny se stavba nevyhne. Nyní se zpřesňuje kalkulace. Původně vysoutěžená cena je 568 milionů korun bez daně. Město má podle tvrzení vedení radnice několik variant možného řešení. Město založilo v polovině března veřejnou sbírku na pomoc a obnovu partnerského města Černihiv na Ukrajině. V současné době je na účtu něco málo přes 127 tisíc korun. Finanční prostředky chce město zaslat po skončení války na nové vybavení mateřských a základních škol, nemocnic nebo hasičům z Černihivu. Město se snaží Ukrajině a ukrajinským občanům samozřejmě pomáhat, jak jen to jde, a jedna z forem pomoci, kterou jsme zvolili, bylo založení transparentního účtu. Na snadno zapamatovatelný účet číslo 8598/0100 může kdokoliv zasílat příspěvky. Já jsem velmi rád a byl jsem překvapen tím, jak obyvatelé našeho města k celé této krizi a k celé té situaci přistoupili. Už jsem do jedněch novin řekl, že jsem na Hradečáky hrdý, protože ta pomoc a obětavost, kterou věnovali těmto postiženým lidem, je obdivuhodná. Já jim za to ještě jednou děkuji. Město uvolnilo v současné době ze svého krizového fondu 2 miliony korun. 1 milion byl poslán na účet Charity a druhý k dispozici pro pomoc přímo v Hradci, kde peníze poslouží například na zaplacení stravy ukrajinským dětem. Patrik Andejsek, televize V1. Z dnešního Expressu je to všechno. Přeji klidné dny a za týden opět na viděnou.